ti radovali, vyhraješ čo potom ti zavoláš. Matiu! Nazdar! Ty kde si tady nabral? Skalica! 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 Fuj! Majstri! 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 Pošuti to tak video! Majstri! Majstri! Já jsem chtěl osvětlit s červenou. On tu není. Aha, záleží. No, už tu není. Čá? Je tu. Toto ty, kámoška. A on už tu není. Nám říká pěkně, že už tu. Majstri, no a co? No a co? No a co? Majstri, no a co? No a co? No a co? A kde jsou to vyjazené? Ty vole. Hej, ta typka, že máš teda s rozhodcami, no nevím. To říká ta brava, tak se naučat. Nemůžem, natáčám. Já bych ti do kina přišel. Je nesuš. Tak jsme vás. Skalica! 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 Jsem tak rád. Někdy jsem taková ráda, že ti nevím. Já se budu jít. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi teraz, aby som vám predtým, než odovzdáme medailu aktérov a vyhlasíme ešte jednu individuálnu cenu, dovolte mi predstaviť prezidenta Slovenskej hokejbalovej únie, pána Miroslava Draguna. Bratislavskej vodárenskej spoločnosti, jednou z veľkých partnerov Slovenskej hokejbalovej únie, pán Marian Havel. Už od roku 2016 po každom rozhodujúcom finálovom zápase vyhlasujeme cenu Dušana Ránka, ktorá patrí najúžitočnejšiemu hráčovi play-off. To už bolo rozhodnuté. Trofej tu máme, zatiaľ máme zamknutú v autobuse, ale odovzdáme ju hneď potom, ako to bude možné, takže zatiaľ len takto bez trofeje, ale dovolte mi, aby som vám teda oznámil, že cenu Dušana Ránka pre najúžitočnejšieho hráča play-off získava Andrej Siakel. Abych tam možná radši. Ďakujem aj hlavným rozhodcom dnešného duelu Ľubomír Pavel a Marek Královič. Poďme teda k odovzdaniu medaily za druhé miesto a trofej, takže poprosím hráčov Považskej Bystrice, aby si prišli pre medaily. Vedme hokej, ale tak aspoň hokej boli. Považ tam se dal. Zdravo, koľko je hodín? Koľko je hodín, nevíš? Nějakých 50. 3 hodiny. 3 hodiny. Dobrý, musím to brát. Já budu
Matěj, půjdeš ještě dneska. Na hokejbálku už nebudeme moc, že? Já jsem si kvůli tomu Kámo, mě se chce revatě, jsme to vyhráli. tak jsme mali Motorka na vin. Táta má si už žalku. Matějova mě tu teda teď. No měl by tu. Není, on už šel. Všetci říkají, že už šel. No, zítra vlastně nedojde. Půjdeme za čem? Kde? Tam stojí. Já si to dala si